hezký. Jo? Jo. Ukaž vlastenový. Kraťoulí. A odteď se na kameru. Vypadáme jako uchylák. Ale proč bys měl vypadat jak uchylák? To úplně vypadá. Mír. Peace and love. No, určitě já, jo. Já Já jdu od tebe dál, abych tě zabíral celýho do toho pohybu. mou novou image. No. Je to poznat. Mě, no. Ale tak Já já jsem měl takové dlouhý vlasy a teď je mám takhle tady. já tam nevidím kamerou. No, Jedno. teď už Takhle dlouhý, takhle o takovou dílku. Dobře, no, tak začneme s tématem. Sex. Tak co nám povíš? Já nevím, co Jako jedinej ty z nás dvou o tom víš něco z vlastní zkušenosti. Je, Hanzelínová. Asi to schovám. před tou o to neslyšeli. Skoj to, nenápadně. Máme chvíli reklamní pauzu, pomůžte se české policie. Den, si udělala MGR. To jdu jedinej, ne? Od nás jak přijde. Závorka jde pryč, já jdu pryč. A témě naše sekura taky pryč. To jde taky, ne? To nepočítá. Já na začátku roku to měl dobrý, no, ale tak si to plánoval. To si ještě pamatoval ten základky. A oni si něco ještě má. Jenom. To je kombinace. No, to mě taky těší. Jo, to se mnou. Je tak, jak na auto dneska vypadá, ten je plnej.
Hezky. Naschledanou. Ty jo, už 6 minut. To pokračujeme dál. No. Ne, já to nevím. Tak to byla naše bývalá paní učitelka na zeměpis. Když měla něco změnili. Nejenom zemák, ne? Já jsem měl na Jo, no, ty jsi s ní byli na průmce, ne? Jo. No dobře, tak pokračujeme. Sex. Ty otázky. Dobře, kolikrát? Jak často a kolikrát? Jednou týdně 7krát. Za jeden den 7krát, no, možná víckrát. Kolik častý kondomy, ty vole? Nevím, Pokud ti je bazi nečoruje. já teď vlastně platím. No platíš, no ale tak 50% cenu. Já většinou kupuju Pepína. Takže kvalita. Jo, 2 rozdílnou cenu, jenom 3 pětky. No, 3 pětky od bazy, jo. Ale minulý týden jsem měl hodněkrát. Jo, kolikrát? To bylo v pondělí 7krát, Oh, úterý jednou a ve středu jednou. 9. 9krát za týden, dobrý? Děláš rekordy. No teď jo. Dobře no, jaký to bylo poprvé? Normální. Jak to může být normální, když je to úplně nový pocit? No je, no, ale tak já nevím, pro mě to je normální. Jaj. Já si to nepamatuju. Jaký je rozdíl mezi prvním a druhým? Značný. Jo, jaký? Já to už to pocitově. A ne, že jeden byl až, že ten druhý byl až žádný za 2 týdny. Jo. No. I pro ní. Pro ní ne. To nemůžeš mluvit. No můžeš to odhadnout? Pro ní to bylo stejný první, druhý. Po třetí měla půlku orgazmu a potom už po čtvrtý, tak od té doby má smlouv jenom. Aha, čipera. Já jsem super, ano. No, o tobě mluvím. A ještě něco, co bys chtěl říct? Na jeden kondom? Jo. To jsi dělal tak dlouho. Jo. Tak ani nevíš, kolikrát to stihl, viď? To si pamatuju. To je jediný. Já jsem byl přesně 14, jenom to trvalo díl. Nevěřím. To měl o tu 5. No to teď si jde říkal, vole, že když si ožalej, že to jde už. Ne, no. No, takže nechal. Ale jo, Tak pro tu holku je to lepší. Jo, proč? To bolí. No tak Taky, ale je, alkohol. ale je vzrušená. Alkohol prý utěšuje bolest, to jsem někde slyšel. No a je víc vzrušená. Teda ta Co to je? Dezinfekce? Nevím, je to jedno. Ty vej něco vypadlo taky. No, Já vím, že ta holka potom je víc vzrušená, jakože to nemá. A nebo ti víc Je to už je ožralá. to by se zdivil. Když je ožralá, tak mluví. Tak počkej, až se to ty pořádně. To asi zaplatím hodně, co? Tak radši zůstaneme u té lži. Radši jo, v mém případě jo. Ale polovina pravdy stačí. No. Snad. A nebo žádná pravda taky. Ale jak učil, teď třeba kecáš? Čem? No teď nejsi ožralý, takže asi kecáš. Nekecám. No vidíš, takže je plná. Ty zrovna mluvím pravdu. Já jsem pravdu mluvím někdy. Většinou. Jo, Náhodou. když máš dobrou náladu a náhodou kolem nejsou lidi. Jo. A nebo důkazní materiál. A teď je. Dobře, ještě něco. Ty se máš ptát, ne? Já ti to říkám. Otázky. A ty jsi žádný moc nezlíbe, tak si vymysli. Tak k tomu poprvé došlo. Kurva, baterka. Cože? Na Mikuláš. Dobře. Na mém gauči. Jo, bylo to pěkný. Nevím. Máš. Tak já to radši utnu, docházím baterka. Ty zje stejně. Mě vyplácal. Určitě to byl on.